Dvanáctá akce rodinného zápolení prověřila zda mají chomutováci zahradnické nadání, protože jejich úkol byl zasadit si kytičku. Jsou to pokojovky a jsou to kytičky nenároční na pěstování, ať by si to mohli teda pěstovat i dětičky. Příchozí si na akci vybrali svou kytičku a už se sázelo. Některé děti to zvládly sami, jiným pomohli rodiče. Maminka pomáhala. pomohl táta Některé děti mohly využít znalostí se sázením, které získaly při Podobné akci rodinného zápolení před dvěma lety. U nás na školce se to koná po druhé, protože to bylo před dvěma lety jarní sázení, to byly muškáty a kytičky ven. A osvědčilo se to tady, takže teď kon zase pokojovky, protože je podzima, venkovní kytičky už se teda sázet nemůžou. A když už byly kytičky zasazené, stačilo vymyslet, kam si je soutěžící doma vystaví. Určitě do obýváku a vnučka si je dá na zahrádku někam. A... Všechno vyzdobíme. Příští akce rodinného zápolení potěší zdatné sportovce, neboť v neděli 21. září budou trávit den s chomutovskými softbolisty.